Tak já vám přečtu svoji povídku, která se jmenuje Jak nakrmit bulvár během okurkové sezóny. Je to povídka, která je sestavena z titulku fiktivního bulvárního deníku. Sanitky a policejní vozy na Bertramce. Co se stalo? Bertramská tragédie. Co jsme zjistili? Lékaři a policisté zasahovali v domě Karla Gotta. Neuvěříte, Karel Gott měl vážnou nehodu. Tragédie české pop music. Karel Gott je po smrti. Lucie Bílá. V Karlově odešlo to nejlepší z české hudby. Lidé oplakávají božského Káju, na Bertramce mu vyrostl pomníček. Gottova vila je zavolena květinami, truchlící zapalují svíčky na chodníku. Podezřelé okolnosti smrti Zlatého Slavíka. Osobní lékař. Karel trpěl depresemi. Víme první, kdo bude po Karlovi dědit. Ivana si dělá zálusk na vilu, dcera Dominika chce podíl v Gotlandu. Policie, nevylučujeme sebevraždu. První zprávy z pitvy Karla Gotta. Nešlo o přirozenou smrt. Šok! Karel Gott se zastřelil. Zdrcená Ivana. Nechápu, proč to udělal. Charlotte a Nelly. Jak se vyrovnávají s tatínkovou smrtí? Rodinný přítel. Karel se trápil kvůli Ivaně. Záhadná noční návštěva na Bertramce. Kdo je ten muž? Byla Ivana Karlovi nevěrná? Neuvěříte, Ivana se po smrti manžela nechá utěšovat cizím mužem. Víme, kdo je Ivanin milenec, podnikatel, kterého hledá policie. Charlotte a Nelly jsou vůbec Gottovy dcery? Expert na genetiku. Mezi Karlem a holčičkami nevidím žádnou podobu. Bývalá hospodyně Gottových. Ivana je vypočítavá mrcha a Karla si vzala pro peníze. Neuvěříte, truchlící vdova Ivana vyrazila na dovolenou do Thajska. Takhle se drží smutek za manžela v náruči exotického milence. Rodinný přítel, dalo se čekat, že to Karel nevydrží. S tou svatbou to byla chyba, přiznal se Gott přátelům krátce po líbánkách. Dominika Gottová, táta byl nešťastný, bylo to na něm vidět. Tohle jste nečekali, nové zprávy z vyšetřování smrti Karla Gotta. Smrt Zlatého Slavíka, všechno je jinak. Neuvěříte, Karel Gott nezemřel. Osobní lékař, není to tak vážné. Skandál, kdo rozšířil lež o smrti Karla Gotta? Karel Gott, je to spiknutí proti mně a mé rodině, chystám se podniknout právní kroky. Zlatý Slavík si najal obávaného právníka, bude se soudit. Víme první, kdo vypustil fámu o smrti Karla Gotta? Ivana, jsou to lidské hyeny. Chcete vědět, kdo šíří odporné lži o božském Kájovi? Kupte si zítřejší plesk.